Malebná vesnička Kunčina se nachází nedaleko města Moravská Třebová. Projíždíte-li obcí, pak po obou stranách silnice spatříte vkusně upravené okolí, ale také nově vybudované moderní vilky. Nejvíce vás však uchvátí pohled na nádherný kostel, kterému vévodí skvostné sousoší. Kdy byla obec založená, je sporné. Jisté však je, že němečtí osadníci ze Saska a Durynska, kteří hledali půdu, přišli na toto území kolem roku 1200. Tu a tam kolem říčních toků postavili svá obydlí, z níž se vyvinula po desetiletích obec. Původ jména Kunčina, německý Kunzendorf, zvané v minulosti také Stará Kunčina, je zahalen v hluboké temnotě. Název, že obec je pojmenována po nějakém Kunzovi, není zatím doložen. První zmínka o Kunčině se datuje od roku 1270, tedy z doby Přemysla Otakara II. Jmenuji se Miroslav Kubín a od roku 2014 mám tu čest být starostou obce Kunčina. Naše obec se nachází 4 km severozápadně od města Moravská Třebová, náleží do mikroregionu Moravsko-Třebovska a Jevíčska a patří do Pardubického kraje. Obec disponuje kvalitním a pestrým zázemím pro sport, kulturu či volnočasové aktivity pro všechny věkové kategorie. Obec Kunčina je skvělým místem pro život i rekreaci. Pojďte se se mnou společně podívat na to, že opravdu stojí za zhlédnutí. Od roku 1976 je obec tvořena 2 místními částmi, Kunčinou a Novou Vsí. V současné době má téměř 1400 obyvatel a to ji řadí mezi 5 největších obcí okresu Svitavy. První písemná zmínka o naší obci se objevuje již v roce 1270, kdy je poprvé zmiňován dědičný rychtář Herold. Vznik obou částí obce je výrazně spojován s původní německou kolonizací. Dominantou Kunčiny je pozdně gotický kostel svatého Jiří, před kterým se nachází unikátní soubor barokních soch, stojících na sloupech a balustrádě. Současná obec se pyšní kvalitní dopravní dostupností a téměř kompletní občanskou vybaveností. Obec zřizuje základní a mateřskou školu, které jsou téměř plně kapacitně využity, což nás velmi těší. Park Kunčina je ideálním místem pro dětské radovánky, mají zde k dispozici prolézačku, skluzavku, houpačku a jiné zajímavé atrakce. Areál pod Skalkou, tak je nazván prostor, který je dlouhá léta hojně využíván spolky obce pro pořádání venkovních kulturních akcí, jako například poutě, pálení čarodějnic, turnaj o kunčické tango, stavění a kácení máje, zimní duatlon a další a další. V roce 2012 se podařilo v obci dostavět sportovní a relaxační centrum, které se skládá ze 3 multifunkčních hřišť s umělým povrchem v areálu u základní školy. Na těchto je možno hrát plnohodnotně míčové hry, jako je volejbal, nohejbal, basketbal, streetball, florbal, tenis, malá kopana a podobně.
Centrum obsahuje v areálu u fotbalového hřiště posilovnu, kde je osázeno velké množství špičkových posilovacích zařízení, která umožní procvičení všech svalových partií. V budově je sauna s kapacitou 12 lidí a výřivka pro 6 osob. Všechna slouží široké veřejnosti. Součástí obce je mimo jiné také železniční zastávka Kunčina, která se nachází na trati mezi Moravskou a Českou Třebovou. K obci patří část nazvaná Nová Ves, která plynule navazuje při průjezdu Kunčiny směrem od Moravské Třebové. Součástí je mateřská škola, opět krásně vyhlížející domy a v neposlední řadě dětské hřiště plné prolézaček, houpaček a dalších atrakcí, což místní drobotina plně využívá. Dominantu Nové Vsi tvoří obecní kaple svatého Rocha, vystavěná v polovině 19. století. Místní myslivecké sdružení využívá svůj objekt nejen k setkání svých členů, ale také nabízí krásné posezení pro širokou veřejnost. Vyrazíte-li na krásnou procházku z obce, pak si nenechte ujít k rozhlednu Strážný vrch, postavenou na přelomu roku 2009 až 2010, která se tyčí na východní úpatí Strážného vrchu v oblasti Hřebického hřebenu mezi Svitavami a Moravskou Třebovou, cirka 10 km severovýchodně od Svitav. Rozhledna je v nadmořské výšce 590 metrů, samotná výška objektu je 17 metrů a výška výhledkové plošiny činí 14 metrů. Po zdolání téměř 70 schodů se vám naskytne nádherný pohled na okolní krajinu. Ze severní části se rozprostírají Boskovické brázdy s Moravskou Třebovou a pastviskem, Zábřezská vrchovina s Láskem, část Orlických hor, včetně Suchého vrchu, ale také Čenkovická Buková hora. Za dobré viditelnosti lze spatřit Kralický Sněžník, Podorlicko a město Lanškroun. A tak, jste-li vyznavači turistiky či cyklotras, nebo jen tak rádi navštěvujete zajímavá místa, vyznačující se krásnou přírodou a okolím, pak zapíchněte ukazováček do mapy na značce s nápisem Kunčina nebo zadejte navigační systém a věřte, že při návštěvě této malebné obce nebudete zklamáni.